Drtivá většina Izraelců pokládá užití vojenské síly ze strany Ruska proti Ukrajině za neospravedlnitelné, tak je to správně. Proč se Arabové a Židé nikdy neshodnou v pohledu na ruskou agresi? Existují rozdíly v pohledu taky mezi izraelskými Židy z Ruska a ostatními izraelskými Židy? A jaký efekt bude mít, že do Izraele míří dnes nápadně často ruští intelektuálové, novináři a umělci? Mým hostem je sociolog z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy, Karel Černý, zaměřený na sociologii konfliktu a Blízký východ. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu, s velkou omluvou za ten úvod, vám přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak pane Černý, liší se nějak v názoru na tu ruskou agresi Židé, kteří do Izraele přišli z Ruska, a ostatní Židé? Je to hodně, hodně zajímavé téma, tohle určitě tam odlišnost je poměrně zásadní a je vlastně neuvěřitelně překvapivá, protože řekněme po roce 2014, kdy vlastně Rusko anektovalo Krym, tak vlastně ten zhruba ta pětina izraelských občanů, což jsou vlastně Židé původem z bývalého Sovětského svazu, tak to byl vlastně segment izraelských občanů nebo segment izraelské populace, který se v podstatě v tom roce 2014 v reakci na anexi Krymu rozdělil na půl. Polovina vlastně těch Židů z postsovětského prostoru podporovala Putina v té době a vlastně je podporovala, řekněme, ten konflikt na té východní Ukrajině, v Donbase, v Luhansku, nebo v Doněcku a v Luhansku, a polovina vlastně naopak vlastně podporovala Ukrajinu a vlastně to vypadalo velice polarizovaně. Tenhle ten segment se vlastně rozhádal. Dokonce mi tam ti moji respondenti v tom výzkumu, který jsem tam prováděl na jaře minulého roku, říkali, že to šlo skutečně jako napříč rodinama, že se rozhádali rodiny, rozhádali se dlouhodobá přátelství a podobně. Ale zajímavý je, že teďkon po roce 2022, vlastně po tom únoru, po té invazi na Ukrajinu, se tenhle ten segment vlastně ruskojazyčních, řekněme, Židů nebo z těch Židů z toho postsovětského prostoru, kteří teda přicházeli hlavně v 90. letech 20. století, tak se vlastně sjednotil a je možný říct, že oni jsou vlastně ta hlavní síla, řekněme, uvnitř izraelské společnosti, která tlačí na vládu, aby více vlastně Izrael pomáhal také, řekněme, Ukrajině. No to je zajímavé, co říkáte, protože já jsem se dočetla v jedné z vašich analýz, že rozpoutání té války na Ukrajině dává za vinu Putinovi v uvozovkách jen 66% Židů z Ruska, ale 77% ostatních židovských občanů státu Izrael. Takže pořád je to u těch původně ruských Židů jinak než u těch ostatních. Ano, tam je ale třeba ještě rozlišit právě takhle ten zvláštní segment, řekněme, těch židovských občanů z toho postsovětského prostoru, jak jsem říkal, protože část z nich přicházela z Pobaltí na začátku 90. let, jo, z těch postsovětských vlastně republik v Pobaltí. Velká část přišla z Ukrajiny a taky určité menší procento přišlo ze současného území Ruské federace. Jo, a je teda pravda, že tam je taková, řekněme, takový segment jako drobnější právě těch Židů přímo z území současného Ruska, současné Ruské federace, což jsou naopak právě často naopak příznivci, Ukrajiny. Řekněme Putina právě, no, jo? Putina a vlastně té války jakoby, no, a to by mě... nebo agrese proti té Ukrajině. Jasně, ale to by mě právě zajímalo, jestli podíl těch Židů z Ruska, ale jenom té části, kteří nefandí Ukrajině, ale fandí Rusku, jestli se nějak hýbe a vlastně jak to odpovídá číselně, kolik jich vlastně podílově relativní čísla mě zajímají je. Odhaduje se, já jsem se o tomhle bavil třeba se současnou poslankyní Knesetu, vlastně, nebo bývalou poslankyní Knesetu, Světlanou, teď mi vypadlo jméno, to je podstatný, a ta právě říkala, stejně jako další experti, že zhruba 10% vlastně z těch Židů, kteří přišli, řekněme, v 90. letech, na přelomu 0. let, zejména právě z té Ruské federace, ze současné Ruské federace, tak jsou takový skalnější, řekněme, fanoušci Vladimira Putina a vlastně jakoby té zahraniční politiky Ruska. A je na to celá řada jako důvodů, proč to tak je. On je to takový hodně specifický segment vlastně těch Židů z postsovětského prostoru, který se
asi, řekněme, ne tak úplně dobře, řekněme, integroval do té izraelské společnosti z vícero důvodů. Oni to většinou byli židé, kteří přicházeli až koncem těch 90. let nebo na začátku těch 0. let a nepřicházeli, což je podstatný, nepřicházeli jako celý rodiny, jako to bylo na začátku 90. let, ale přicházeli spíš jako, jako jednotlivci. To znamená, že oni mají pořád ještě příbuzné jako v Rusku. Jo? A to je jeden z těch důvodů. Oni jsou s nimi v komunikaci a často přebírají prostě jakoby ten jejich pohled vlastně na ten rusko-ukrajinský konflikt. To je jeden důvod. Druhý důvod, že to byly často spíš už lidi staršího věku, řekněme v nějakým postproduktivním věku. To znamená, oni za prvý už často ani nenastoupili do nějakého pracovního procesu v Izraeli. Začali tam vlastně žít takový ten život těch důchodců. A zase to znamená, že nepřebírají, řekněme, ty názory nebo ty postoje vlastně těch dalších, řekněme, Izraelců. A poslední hrozně důležitá věc, oni se vlastně tím pádem ani pořádně nenaučili hebrejsky. Oni jsou primárně ruskojazyční. To znamená, oni jsou informačně odkázaní na média v tom ruskojazyčním prostoru a sledují, dá se říct, i propagandu vlastně kremelskou. Řekněte mi jenom, jak společensky je tahle vrstva těch ruských židů v Izraeli přijímána a liší se od těch běžných Izraelců ještě něčím jiným než vztahem k té ruské agresi? No, jako po únoru 2022, a to je právě ten rozdíl oproti té situaci z roku 2014, jo, protože opravdu, když začal únor 2022, ta válka, tak skutečně jako i mainstreamový tisk jako v Izraeli řešil tu otázku, jestli se to znovu jako takhle rozpolarizuje vlastně. A padaly takové slova, jako že v Izraeli hrozí vnitřní nějaká občanská válka, že skutečně tyhle ty dva tábory po sobě půjdou a že to bude vlastně eskalovat a že se vlastně ten konflikt jako rusko-ukrajinský přenese i dovnitř na území vlastně státu Izrael. A to je to překvapivé. Jakože se to nestalo. Je to jako... Ale zajímá mě to, na co jsem se ptala, jestli společensky mají jiné postavení, nejen proto, že někteří z nich nedělají, nebo někteří z nich jsou staří, to jsou přece i běžní Izraelci, někteří nedělají a někteří jsou starí. Tak se jenom ptám, jestli tenhle segment té izraelské společnosti, totiž ruští židé, jsou nějakým způsobem jakoby se na ně dívají zbylí Izraelci třeba, když to řeknu lidově, zhora. Ano, to byl obecnější problém nejenom židů ze současné Ruské federace, ale skutečně židů z toho postsovětského prostoru obecně, to znamená, jak jsem říkal, většinou tam byly židé z Ukrajiny, případně z Pobaltí, a tam skutečně to máte pravdu. To byl začátek 90. let, vlastně vemte si situaci v letech 90-91, během velmi krátké doby. V té době měl stát Izrael, řekněme, 5 milionů obyvatel, jo? A během nějakého roku až dvou přišel 1 milion dalších vlastně jakoby imigrantů, jo? To byla vlastně ta migrační vlna, ta takzvaná alia, vlastně jak oni nazývají alii, vlastně ty jednotlivé migrační vlny do Izraele, tak to byla ta velká migrační vlna vlastně z toho postsovětského prostoru. Takže vlastně přišlo na jednou milion obyvatel dalších během krátké doby. A je pravda, že co jsem se bavil zase se svými respondenty, když mi popisovali, jak prostě přišli, tak je pravda, že nebyli zpočátku vůbec přijímáni s otevřenou náručí, byla tam taková velká poměrně jako až nevraživost třeba někteří mi říkali. Říkalo se v Izraeli, pardon, že vám do toho vstupuji, že je přijímají jenom proto, že Izrael potřebuje mít víc obyvatel. To by je ten jediný důvod. Určitě tam tenhle ten motiv toho státu vlastně Izrael byl a na té společenské úrovni skutečně tam bylo takové jako vymezování, takže jako ti mý respondenti právě, to byly zejména ukrajinští teda židé, nebo židé původem z Ukrajiny, popisovali mi, jo, takové, jako vlastně oni to i objektivně chápali do určitý míry, že ten stát Izrael na to nebyl připravený, jo, nebylo dostatek třeba bytů, jo, to znamená, oni třeba bydleli na nějakých podřadních nějakých sídlech, často právě třeba dávali do těch osad vlastně na okupovaných palestinských územích, jo, což nejsou jako vůbec dobré adresy. Jo, zároveň neměli přístup k těm úplně jako nejlepším školám, určitě taky ta zdravotní péče třeba neměli jako dobrý přístup. Zároveň, jak tam byla tam, řekněme, nějaká nevraživost na té společenské úrovni, tak oni se vlastně snažili skrývat ten svůj akcent, řekněme, ten svůj přízvuk, snažili se co nejrychleji vlastně jakoby ale zapadnout, aby nebyl poznat, jo. Stydili se za tu svoji adresu, že bydlí někde v nějakých těch vozovkách vyloučenější
lokalitách. Pardon, že vám do toho vstupuju, ale já jsem zažila to, že tihle lidé naopak na území Izraele v komunitách hovořili jenom rusky, měli své biznesy a jejich komunikačním jazykem prostě byla ruština. Takže... Dneska už se za to nestydíte, já popisuju tu realitu v začátku 90. let, kde to byl opravdu náraz pro tu izraelskou společnost a byla tam taková protiimigrační jakoby protireakce v podstatě. A to potom vedlo k těm dopadům, který tady jako popisuju. Dneska samozřejmě já taky nemám v Izraeli problém se domluvit s každým třetím člověkem jako ve službách rusky. Mým hostem je sociolog Karel Černý z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy. Izrael je vlastně země ne nepodobná Česku svojí velikostí, svým pocitem ohrožení, přestože jsme samozřejmě neměli tak tragickou historii jako Izrael v té řadě válek. Ale ten pocit ohrožení, to je podobný. Obě ty země jsou spojenci Západu, Spojených států. Mě by zajímalo, jestli něco z těch izraelských reflexí by pro nás mohlo být užitečné, zajímavé. Určitě, já si myslím, jako celá řada, jo. Já bych hned, možná první věc, která mě napadá, jako ten stát Izrael vlastně od samého svého vzniku bojuje o svou holou existenci, má to vlastně ve své DNA, řekněme, mají ten pocit jakoby té síč mentality, takové té mentality toho obležení. A je to z toho důvodu, že prostě jsou situovaný v nějakým geopoliticky velice, jakoby řekněme, nestabilním nebo nepřátelským prostředí. A to je něco podobného, ta střední Evropa je taky geopoliticky vlastně velice exponovaná prostě. Jsme spíš stát nějaké střední velikosti mezi nějakými většími státy nebo většími velmocemi. A to je možná jakoby první nějaká analogie, ze který ale plynou úplně odlišní jako reakce. Ten stát, nebo ta izraelská společnost často sama sebe definuje vlastně jako společnost, že my jsme vlastně národ ve zbrani, jo? Často se říká, nebo oni o sobě takhle smýšlejí, jsme národ ve zbrani a máme tu představu, nebo to sebepojetí, že vlastně jako za prvý, velký rozdíl, jako válka není nic nenormálního. My jsme tady z Evropy zvyklí 70 let na mír. Ono je to vlastně jakási anomálie, i v globálním kontextu je to anomálie, i vlastně v historickém kontextu Evropy to je anomálie. Je to něco mimořádného, něco výjimečného. Nezapomeňme, pardon, že Izrael byl napaden pouhý den, dva po svém ustavení. Přesně. A naopak Izraelci to chápou tak, že válka je prostě na denním pořádku v podstatě. Oni říkají, my jsme neustále ve válce, buď jsme přímo reálně ve válce, nebo se na nějakou další válku připravujeme. Zažili přesně to, co zažili Izraelci, to znamená, oni zažili několikrát opakovaně ve svých dějinách, že bojovali proti daleko početnějším vlastně přesile, jo, z hlediska minimálně počtu. Jo, a dokázali se právě vždycky ubránit. To znamená, z toho třeba potom vyplývá i určité jako jiné čtení třeba toho rusko-ukrajinského konfliktu v Izraeli a třeba u nás nebo v Evropě, protože pro tu Evropu je to skutečně, my máme představu, že to je nějaké vybočení z normálu, že najednou se bojuje někde tady blízko nás, jako v Evropě. Ale pro Izraelce je to vlastně něco, co je jako v řádu historie, je to něco relativně normálního a proto oni říkají, každý národ a každý národní stát, pokud má mít právo vůbec na svoji existenci, pokud si chce udržet tu svoji územní celistvost, tak zkrátka za prvý, samozřejmě má budovat nějaké společenské aliance, ale za prvý si má být schopen tu svoji bezpečnost zajistit sám po svý linii, to znamená připravovat se dlouhodobě, budovat armádu a tak dále. A třeba Izraelci dneska říkají, no, jako proč Zelenský v Knesetu na jaře, že mluvil o tom, že má Izrael jako víc podpořit jako Ukrajinu v té válce. Oni říkají, no ale jako vy jste si nesplnili jako domácí úkoly, vy jste vlastně až do roku 2014 armádu měli totálně podfinancovanou, totálně demoralizovanou a proč by dneska měli jako jiný národy jít jako na Ukrajinu nebo jít proti Rusku proto, aby vám pomohli, když vy sami jste vlastně neudělali si ty v úvozovkách jakoby základní domácí úkoly. Přesně tak, jo. Takže to je přesně ta úplně jako jiná perspektiva. Jiná mentalita. Válku. Mimochodem jsem si uvědomila tu pikantní souvislost, že jestliže Izraelci říkají, prostě musí se každý stát ubránit sám a nespoléhat na jiné, tak toho není a nebyla schopna sama Evropa, tak kdyby neměla americký deštník, tak si ani neškrtla.
Je to tak. Je to tak a oni přesně zdůrazňují Izraelci v té debatě izraelský. Je hrozně důležitý ten moment. Oni říkají, no, jako my jsme spojenci Spojených států amerických. Pravda je, že Spojené státy americké jsou náš strategický spojenec a je pravda, že my ty války sice většinou bojujeme s vlastní armádou, ale dostáváme vojenskou pomoc samozřejmě ze Spojených států amerických, která je hrozně důležitá. Ale na druhou stranu, my jako nemůžeme vystoupit nějak důrazněji proti Rusku. To znamená, Izrael se třeba nepřipojil ani k sankcím. Jako jo. To víme, on to obhajoval tenhle postoj samozřejmě Sýrií. Ano, přesně, to jsem chtěl právě teďkon říct, že oni říkají, a je to taková fráze, kterou hned v únoru nebo březnu řekl právě tehdejší ministr zahraničí Izraele, on říká, my reálně máme hranici, my máme reálnou hranici s Ruskem, protože ruská armáda je dislokovaná v Sýrii a protože ruská armáda má v Sýrii svoje protiletecké systémy a my potřebujeme jako izraelská armáda čas od času vstoupit do syrského vzdušného prostoru a bombardujeme tam čas od času. Tak oni jsou v podstatě téměř životně závislí na tom, co jim ti Rusové na Sýrii dovolí, tak to asi je. Ale ještě jeden zajímavý pohled, jestli můžu. Totiž k tomu, proč se Židé a Arabové pravděpodobně na té ruské agresi nikdy nemají šanci shodnout. Prostě proto, že Izrael má tuhle mentalitu, kterou jste popsal. Zatímco Palestinci vlastně všechny vždy a všude žádají o nějakou pomoc a čekají na nejrůznější dodávky všeho možného a bojí se údajně, že kdyby se vyprofilovali proti Rusku, tak prostě o pomoc přijdou, je to tak? Myslím, že to je trošku složitější, ale rozhodně souhlasím s tou tezí a je to vychází z těch průzkumů veřejného mínění, který se dělali i v tom, řekněme, arabském segmentu buď izraelských občanů, anebo přímo teda mezi Palestinci na okupovaných územích, ono taky třeba tohleto rozlišovat. A je pravda, že ten postoj, řekněme, ty postoje k Rusku jsou, řekněme, vstřícnější, když by to řekl jako hodně diplomaticky. No a to výrazně vstřícnější. V tom palestinském segmentu a i v tom segmentu těch arabských občanů, zejména teda na začátku té války. Ono je pravda, že teď se to mohlo jako postupně proměnit, ale těch důvodů je více. Jo? Takové ty jednodušší důvody jsou ty, že třeba, řekněme, zejména Palestinci z okupovaných území, starší generace, prosím vás, starší generace studovala dost často, nebo ta elita studovala hodně často na tehdejších sovětských univerzitách. Jo? Hodně často jsem se tam setkal s tím, že mají třeba manželky přivezené z bývalého Sovětského svazu, takže oni mluví rusky a tím pádem vlastně pocitují určitou vděčnost tomu Sovětskému svazu, potažmo mají teda tím pádem sympatie i k současnému Rusku. Ale to se týká spíš té starší generace. Ne, ale můžu starší k tomu generace. Něco podle mého názoru docela vtipného podotknout, že na Moskevské univerzitě studoval taky Mahmud Abbas, šéf... Přesně, to jsem chtěl zrovna, jako je to vtipný, ano, je to ale, tak. A to je přesně ale to ilustrace tohohle fenoménu. Počkejte, tak ale ono. Není to tak vtipné jako téma jeho disertační práce. Ho tady mám napsaný, to ano, to jmenovalo se to utajené souvislosti ano. mezi nacismem a sionismem. Ano, to je velice kritizovaná práce, která je vlastně krásný příklad takového toho blízkovýchodního antisemitismu. Určitě to jo. Je, jo. Ale který vyučovala Moskevská univerzita, to je třeba si říct. Takže Araby učila moskevská škola vysoká ještě většímu antisemitismu, než sami cítili. Aspoň tak se mi to jeví. No. Je to tak? Dá se říct, že asi jo, no, jako já bych to nerozporoval. Jo? Ale jenom co jsem chtěl tomu dodat, že ono právě jako Rusko má tu jako poměrně chytrou tu zahraniční politiku jo, ve směru k těm Palestincům, protože oni do dneška pokračují v této tradici, že teda dávají stipendia Palestincům vlastně na studium ke studiu na ruských univerzitách. Jo? To znamená, je tam nějaká kontinuita. Zároveň ty Palestinci říkají, no oni, když se hlasuje v OSN, tak většinou nepodporují tu izraelskou pozici nebo tu americkou pozici, spíš jako podporují jako tu naší pozici, nebo jsou jakoby víc vyvážení v tom hlasování v OSN a říkají ano a financou právě Rusové různý kulturní centra třeba na palestinských jakoby, na okupovaných vlastně územích. To znamená, ta přítomnost, ta ruská diplomacie je v tomto směru jako aktivní a je tím pádem celkem srozumitelné, že část vlastně těch Palestinců potom má tendenci k tomu proruskému ale postoji. Ale nejen to, není to zásadní to, že prostě Rusko, respektive Sovětský svaz, byl vždycky na straně
Palestinců proti Izraeli vlastně téměř celou tu dobu, ne-li úplně celou tu dobu. Určitě. To znamená, že on jim pomáhal i ve výzbroji třeba. Určitě, ale zase to týká spíš toho segmentu těch starších, jako Palestinců, který prostě dobře pamatujou právě, jo, že Sovětský svaz podporoval Jásera Arafata především a jeho teda organizace pro osvobození Palestiny. A zase to se všechno týká spíš těch starších, ale obecně je možný říct, že palestinská populace je spíš mladší, jo, to jsou, jako tohle to už jsou jako starší pánové, kteří tohle pamatou. No ale nesou si to v sobě, já myslím, tak jako my si neseme, co se odehrávalo, já nevím, třeba v 50. letech v Česku, tak oni přece musí vědět od svých rodičů, kteří možná už nežijí, ale to, že prostě Sovětský svaz, tedy Rusko, je náš přítel, pomáhá nám proti Izraeli. Jo, určitě ta intuitivní první reakce, to byl ten únor, jo, 2022, to mi taky říkalo hodně těch respondentů a zdá se mi to logický. Oni říkali, jasně, my o tom i s rusko-ukrajinským konfliktu nic nevíme, ale intuitivně, když víme, že Spojené státy jsou náš nepřítel, protože podporují stát Izrael, jasně, tak my intuitivně podpoříme nepřítele Spojených států. Jo? Ta ano, logika, nepřítel, na, mého ano, nepřítel. Nepřítel mého nepřítele je můj tak, přítel. Takže jasně, to bylo ze začátku. Jo? Ale já si myslím, že tam je daleko citlivější jeden důvod. Daleko citlivější a možná ne tak jako úplně vtipný jako důvod, proč dneska většina Palestinců má fakt tendenci být minimálně ambivalentní v tom postoji k Rusku, když se bavíme o válce na Ukrajině, protože oni tam vidí opravdu velký jako analogie mezi tím, že dneska po únoru, řekněme 2022, Rusko jako velký stát vlastně napadl jako menší národ, jo, a snaží se ho vlastně okupovat, okupují se ty Ruskové, vlastně okupují ty východní oblasti Ukrajiny, okupují, že jo, jich Ukrajiny, anektovali prostě Krym. A oni tam vidí, jo, a zároveň mají ty Rusové tu rétoriku toho, že vlastně Ukrajinci nejsou ani pořádně samostatný národ. To znamená zpochybnění vlastně vůbec práva na národní existenci. Od Putina, a, ano, a na národní stát, jo. A oni říkají, no a tam je na velká analogie. Prostě my to jako Palestinci vidíme úplně stejně. My jsme jako už po desetiletí okupovaní, my jsme menší národ jako Palestinci. Nás okupuje ten větší, silnější, mají na mysli teda Izrael vlastně, a to je jako fakt, to ani Izrael nespochybňuje, že jsou okupovaná území, jo. A zároveň i v té izraelské veřejnosti jsou taky přítomní tyhle ty narrativy, jakože Palestinci nejsou ani jako žádný samostatný národ, jo, když přesně, jo, to znamená, nemají jako zpochybňování vlastně toho práva na ten samostatný nezávislý stát. A teďko nedůležitý, oni jdou ještě dál, ty Palestinci, a říkají, a jak se chová mezinárodní společenství a jak se chová Západ. Oni říkají, no, Západ se chová, používá dvojí morální standardy, jo, protože když Rusko napadne menší stát nebo menší národ Ukrajinu, tak Západ okamžitě zavádí sankce, okamžitě dodává zbraně, vlastně vojenskou pomoc a tak dále. My jsme už po desetiletí vlastně okupovaní Izraelem a Západ rozhodně nesankcionizuje Izrael, naopak. Západ nám jako palestinskům a palestinskému odporu nedodává zbraně, jo, když to takhle domýšlíme, ne, do důsledku. Jasně, ale to je třeba, takhle to vidí a já vám věřím. Ano. Ale zároveň k tomu je třeba dodat, že Izraelci okupují ta území především proto, aby z těch míst nedolétly rakety na jejich města, jako například z Gazy na Tel Aviv a tak dále. Čili není to tak, ostatně, když jsme mluvili o začátku historie Izraele, tak byl to Izrael, který byl napaden těmi okolními národy. Já se jich nechci zastávat, Izraele, ale srovnávat nebo přijmout ten narrativ, že Rusko směrem k Ukrajině je něco jako Izrael směrem k Palestincům, tak to mi přijde už hodně drsné. A vemte si, že tohle není narrativ jenom rozšířený mezi, ať už jsou to arabští obyvatelé, občané Izraele, nebo jak jsem říkal, tohle to byl příklad z okupovaných území, kde jsem dělal rozhovory, palestinských okupovaných území, kde jsem dělal rozhovory v Betlémě. Ale tohleto samý vám řekne u příslušníci izraelské levice. Jo? Izraelský občan, no, levicovější orientace, říkají přesně, jeden z důvodů, proč my nemůžeme vystoupit silněji proti Rusku a kritizovat Rusko
a požadovat sankce a požadovat vyšetřování válečných zločinů, protože podle té samé logiky by se nám taky dost dobře mohlo stát, že dřív nebo později mezinárodní společenství bude vyšetřovat nás kvůli okupaci palestinských území a kvůli zločinům, kterých se tam prostě jako objektivně dopouštíme. Nicméně, co celou tu dobu řadu dekád dozadu hlásila izraelská levice, a prokázalo se to potom jako chybné vidění světa, o tom si nemusíme vykládat, ale spíš by mě zajímala ještě na závěr jedna věc. A totiž to, že údajně izraelský premiér se po těch měsících rozhodování o tom, jestli bude něco posílat na Ukrajinu nebo ne, což dřív nechtěl právě kvůli Rusku nad Sýrií, takže se snad rozhodl, že by konečně nějaké faktické důležité zásadní zbraně tam měl poslat. Takže v jaké je to fázi? Já popravdě nevím teď, jak je to úplně aktuálně, ale jako vím, že samozřejmě byla poptávka, zejména tedy, když zesílili znovu ty útoky na tu energetickou infrastrukturu vlastně během zimy, tak je známý, že Izraelci má jeden z nejlepších systémů, řekněme protivzdušní... Iron Dome, přesně tak, protivzdušné obrany. Takže vím, že se dlouho jednalo zejména, nebo že ukrajinská strana dlouhodobě má teda zájem o tenhle ten typ jakoby technologií, jo, ale popravdě nevím teď přesně, v jaké je to fázi, a na druhou stranu je třeba asi si říct na rovinu, když byl Joe Biden v Izraeli na konci léta na návštěvě, tak když jsem se podíval na ty body, o čem všem se jednalo, tak skutečně ani tam to nebylo vůbec jako v prioritách jako tlačit na Izrael víc, aby dodával i zbraně. Jednalo se o zkrátka jakoby o jiných tématech. Takže vím, že i ten tlak vlastně západu na Izrael není příliš jako velký, aby poskytli nějaký technologie. Prostě každý to chápe, proč Izrael je opatrný. Tak. Sociolog z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy, Karel Černý, byl mým dnešním hostem, jistě se nevidíme naposled. Moc děkuji, že jste přišel, hezký den přeji. Děkuji za pozvání, naschledanou. A hezký den i našim posluchačům přeje Barbora Tachecí.